Den jest nocí, protož království bez cesty. Moc jest spravedlností, protož království bez práva. Mnoho jest úředníků, protož království bez peněz. Bůh jest umřel, protož království plné hříšníků. Ne, Bůh neumřel. To on mě v roce 1481 dovedl poprvé k tomuto místu. Ostrohu, omývaném ze tří stran řekou Medhují. Bylo dost válek, vypalování a zabíjení v tomto království i v tomto kraji. Je na čase, abychom vyměnili zbraně za nástroje, aby se z vojáků stali řemeslníci. Tady bude stát nové hradiště. Pevné, ale moderní město. Středověk už pomalu zůstane za zdmi. Na příkré skalní útesy budou navazovat pevné hradby s obrannými baštami. A stačí opevnit jen šíji směrem k mému krčínu. Zbytek ochrání řeka. A uprostřed bude velké náměstí jako nádvoří mého hradu. Ne hradu, to bude zámek. Takový, jaké stavějí ve Vlaších. Časem přibude radnice, kostel a všechna řemesla a trhy. Vida, už dávno tady lidé přebývali. Na nás je, aby se sen změnil ve skutečnost. Po mně a mých dětech tady zůstanou stopy, které už tráva nezakryje. Až bude za 16 let Mikuláš Klaudian řezat do dřevěné desky mapu Čech mezi Náchodem, Dobruškou a Mittenwaldem už nebude prázdné místo. Ale bude tu jméno, hradiště, moje město. Tvrz v Krčíně, kterou jsem koupil před lety od Aleše z Rizemburku, už dávno nestačí.
sem přenesu vybírání cel, várečné právo a týdenní i výroční trhy. Sem přenesu život. Tobě se to říká! Ty si jezdíš, ale já musím zvát! Jedeme, chlapi, jedeme! Útok! Ústup! Útok! Ústup! Uděláme na kameru, jo? Útok! Já mu děl čočky! Ústup! Já nemůžu! Měl jsem Krčín rád. Tvrz nebyla výstavná, ale pevná. I když Hinkovi Červenokosteleckému neodolala. To on prý z nenávisti k husickému Krčínu zabil faráře a dal svému koni pít z kalicha. Starobylý kostel svatého Ducha. Křtil jsem tady své děti. Kolikrát jsem naslouchal zvonům na této věži. Ale král Vladislav II. Mi potvrdil, že mohu se s ním majetkem volně nakládat a před 4 lety mě propustil z manství. Jsem svobodný v této krásné podhorské zemi. My, Vladislav z Boží milosti král český, Markrabě moravský, Lužický a Slezský kníže, etc. Mocí královskou svolili jsme a tímto listem svolujeme, aby oni všechen statek svůj dědičný odkázati nebo poručiti mohl, komu se jemu zdáti nebo líbiti bude. Nové Hradiště bude také nábožensky svobodným městem. Sem se budou moci uchýlit i nekatolíci, členové jednoty bratrské. Budu hájit svobodu vyznání a podporovat vzdělanost. A jednota je přece zárukou dobré výchovy a vzdělání našich dětí. Až k tomuto základnímu kameni věže zázvorky přibudou všechny ostatní a vytvoří opevnění a městské brány, pak na nové město Hradiště přejdou dosavadní krčínská práva a výsady. Čím rychleji se nám to podaří, tím dříve se budeme těšit z vykonaného díla. Já, Jan Skácová a Černčic, všecká práva městská z městečka Krčína přivodím na město Nové Hradiště nad Metují. Léta od narození je Syna Božího. Vidím, jak na Hradiště budou přijíždět kupci a trhovci a prodávat své zboží při týdenních a výročních trzích i při jarmarcích. A budou se tu vybírat cla a poplatky od těch, kteří z vozy a zbožím pojedou. Bude se v městě vařit pivo podle várečného práva. Pozvu sladovníky se sladovnami. A v Krčíně
zůstane jen jedna jediná krčma. A v té krčmě se bude šenkovat pivo z Hradiště. A odnikud odinut. A měšťané pak mají zvárky dávati groš český. Měšťané nebudou mít žádné roboty. Kromě sušení a schrabování trávy a povinnosti k novému mlýnu. Kdyby ho voda strhla nebo se stavěl nový. Mají za povinnost mlynáři pomoci stavět náhon, sloukat kolo a mlýn pro sebe spravovat. Měšťané budou mít právo vybírat poplatky z vážení vlny, z prodeje masa ve čtyřech krámech, z pečení chleba a mohou volně v městě kupovat sůl. Jiné clo budou měšťané vybírat na mostě, dostanou rybník a kus řeky od Tikalovy meze až pod Černou skálu. Mohou také volně kosit trávu po lesích. Každý měšťan, i na předměstí osedlí, bude mít právo předat majetek svým potomkům. Když by to neudělal, burtmistr a končelé ustanoví poručníka sirotkům nebo sami pozůstalý majetek přidělí příbuzným a přátelům. Při sporech, soudech a ortelech se měšťané budou řídit stejným magdeburským právem, jaké se užívá v Hradci Králové nad Labem. Já ani moji nástupci nebudeme mít právo měšťanům tyto výsady rušit nebo opravovat. Ať to už budou Perštejnové, Štubenberkové, Valdštejni, Trčkové, Lesli, Dietrichštejni nebo Lichtenštejni. Všichni budou pokračovat v mém i našem společném díle. Hradby města budou zvlněné, kopírující terén. Při úpatí až 2,5 metru silné s ochozem pro obránce. Mezi zdí a zadní části domů vznikne postupně parkán, zadomí. V souvislé hradbě budou válcové bašty. Silné opevnění budou mít i obě městské brány s padacími mosty. Hradecká odkrčína a horská směrem k řece a do hor. A městiště na postavení domů si budou kupovat měšťané i rytíři. Dřevěné domy z bukových kmenů, a jistě se jich na náměstí vejde na 60, nebudou mít nejprve ani podloubí. Opukové sklepy však přetrvají stovky let. Jen nesváry, povodně a požáry budou vždy kazit naše společné dílo. 21. června 1526 zapálí blesk dům Jana Peška a s ním lehne celé město. Celé mé dílo se změní v černý úhel. Později metuje strhne všechny tři mosty a jindy ani kožené konve z volských kůží nezachrání úrodu, když se vznítí obilí ve stodole.
Nebudu už mít dost sil takovým protivenstvím čelit. Ale spáleniště zakryjí noví stavitelé kulisou průčelí a teprve za ní vyrostou domy nové s podloubím a napůl kamenné. Každé městiště bude mít dva oblouky arkády. Bude to jedinečné město. Vlaštovčí štíty budou připomínat benátské stavby. Můj hrad, dvoupatrový palác, stojí na nejkrásnějším místě a bude pevností v pevnosti. Postupně však z něho moji pokračovatelé udělají zámek, krásnou členěnou stavbu s náměstími místo nádvoří. Na baštu dostaví věž, která bude připomínat má silnici. A Lesliové tu z bázně boží zbudují nádhernou kapli. Na konci řady těchto majitelů pak vidím rod Bartoňů z Dobenína, kteří vrátí zámku a zahradě jejich původní krásu a sídlo se promění v galerii umělců 20. století. Povolají architekta Jurkoviče a tehdy se zámek ozdobí barevnou zahradou. Jakoby ve tvářích barokních trpaslíků defilovali všichni ti lidé a stavební období. Tam se kruh uzavře. S domem radním, čili radhouzem, vůbec nepočítám. Ale časem bude mít město samosprávu a dům k jednání bude potřebovat. Udělají si ho později ze dvou domů v rohu náměstí. A bude tam viset obecní váha a železný loket, aby se nešidilo. Chodbou přes vozovou cestu se přejde do městské šatlavy s mučírnou. V mém městě musí být pořád. Tam, kde budou po požáru masné krámy a škola, tam se nakonec přestěhuje i radnice. Město uvnitř hradeb bude krásné, ale malé. Prý se bude o této stavební tlačenici říkat. Bříza na bráně, škola v krámě, fara na chrámě, krčma v chrámě. A jednou udělají z hradebního domu i archiv a muzeum, aby potomky paměť neobelhávala. Já kostel ani faru stavět nebudu, protože obojí je v Krčíně. Ale vím, že sami měšťané si časem z původních domů sestaví chrám, kde se budou brát, křtít své děti a loučit se s mrtvými. A v sousedním domě může být založeno děkanství. Katko, olej, který tě teď mažu, je znamením síly. A tvou silou, ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť žije a kraluje na věky věků. Amen.
Město se jistě roztáhne i mimo hradby. A šlechta i měšťané vystaví směrem ke Krčínu stejně krásné domy, jako budou na náměstí. A tam, kde je dnes kostelík svaté Maří Magdalény, tam budou jednou luteráni, špitál pro chudé a pak klášter milosrdných bratří s nemocnicí pro 10 lidí. I tam bude jednou stát velký kostel. A období našich dřevěných staveb bude připomínat roubený dům na předměstí. Sainte Nicolas Godes Drut Timbreus. Až jednou bude zastavěna domy i stráň za horskou bránou směrem k řece, bude výhled z protějšího svahu připomínat pohled na italská města nebo na Betlém. Sainte Nicolas Godes Drut Timbreus Paiere Shoneus Adibar Sainte Nicolas Bringus. A výšky do okolí jen znásobí přitažlivost tohoto koutu země. Sainte Nicolas Godes Drut Timbreus Paiere Shoneus Adibar Adibar. Nové město Hradiště nebude nikdy staré. Bude pořád nové. To proto, že ani já, ani mý pokračovatelé nepřeruší toto dílo a budou stále stavět. A ti, kteří sem na své pouti dorazí, nikdy na něj nezapomenou. I kdyby to mělo být za 500 let. Město, to není jen střecha nad hlavou, práce, živobytí. Město je víc než seřízené hodinky, počítačem řízený stroj nebo organismus. Město je poselství a poselství to neumírá. Aleluja, aleluja, super cel.